Jo, takže ahoj lidi, jsem tady já, Honzí, a jsem tu s Kvídem. Čau, čau. A hrajeme Earn to Die. Předem se chceme omluvit za možná horší kvalitu, je to natáčení venku. Na mobilu. Takže na mobilu ještě navíc. Takže možná lagy, ale jinak... Ještě se omluvím za to, pokud se nám to vypne a my se nerozloučíme, tak... Máme málo paměti, jo, teďka už by se to stát nemělo, protože jsme to mazali, Honzí. Ano, jo. Takže přejeme příjemné video. A nedívejte se na to, pokud je vám pod 8 let. No, můžeš jak už. Sice je to jenom ketchup, to, co právě za chvíli teďka vidíte, to je opravdu jenom ketchup. Není to, co si myslíte, je to pravda. Je to ketchup. A vyrábíme ho, nedělám tady žádnou reklamu, vyrábíme ho pro Kaufland. Nebo pro jiné obchody. Celého světa, tyjo. Denně tady, tyjo, miliardy hektolitrů. Jo, a lidi, fakt, berte to jako srandu, nebo neberte to něco jako reálně. Kaufland je good, i já chodím do Kaufu. No, my taky s mámou, nebo my spíš do Lidlu, ale... Kaufland je good. To, co se o něm říká, není pravda. Kaufland je dobrý. Furt je to good shop. Furt lepší než nějaká trafika podělaná. S Číňanama, Ruskejma. Mimochodem, tady je pak i příběh. Ten si možná na konci ukážeme. To jsme dělali v minulém díle. Ukazovali jsme příběh. No. Jo, mimochodem, lidi, tohle video točíme po třetí. Jen tak mimochodem. Jo. Tak doufám, že tady bude aspoň jeden like. No. Aspoň, který dá Kvídu, až přijde domů, určitě, vsadím se. Ty už jsi vydal nějaký video? Ne. No, i když. Asi tohle bude první. A omlouvám. Mimochodem budou možná ještě další videa s kamarádem, ale nevím, jestli úplně s Kvídem, ale s Adámkem bude video z Minecraftu. Jo, ale lidi, omlouváme se, řvou nám tady nějaký debilové, tak no. Řvou nám tady nějaký cápci, který... Týpci. No. Řvou nám tady nějaký týpci, takže možná to bude horší kvalita, docela mě začínají kakat. Ano. Nebudu to říkat prostě, radši. Kakat. Ketchup. Jo, počkej, neměl jsem hrát už já? Jo, možná mě. Sorry, Kvidoš. My se budeme střílit. Jo, mimochodem fouká tu i bohužel vítr, takže proto to bude o to horší. Ten hlas. Ano, ale jenom když mě do toho takový doskočil. Na začátku je příběh, kde to právě začíná a Kvido se právě pere, ale to je do podě. Takže, teď jsme to na chvíli o samotě. Je tu takové trošku pokračování, štvona tady takový dva malý kapsy, takže kdyby konečně byli v pokoji, kdyby na pokoji nás nechali, ale jdeme dál. Takže, ano. Tak jedeme. Jo lidi, pokud to teďka to bude taková zmatenější část, protože nám sem naběhli nějaký týpci. A ještě další prňáci, kteří jsou asi úplně půjdem debilové, ale... Půjdem trochu dál, ale zase máme tu aktovky, Kvido. No, máme tu aktovky. Takže bych zůstal tady v těch krajích a no... Tohle bude video asi dlouhý 10 minut a ten příběh taky není úplně nic echt. Ale je celkem pěkné, to je prostě o tom, jak cápek hledá auto. My to hrajeme už trošku od začátku, je tam pak takovej, už mám asi, dejme tomu, šestý auto, co tady je. Možná víc, ale... Já teda pak půjdu třikrát, jo? No, to je fakt. Kvído, ty si nepřipomeneš. Nepřipomenu, no, protože jsem, já furt koukám... Kvído dělá ochránku. No, já naši. Musím vyřizovat ty cápky, co tady jsou. Vyřizuje důležité hovory. Vždycky složím na zem. Ano. Proto by mohl být teď chvíli klid. Jo, doufám. Snad se vám tohle video bude líbit, jestli ho tak like. Dáš si a
odběr a k video zase začíná trochu to, ale to pohle. Jeď! Tak jeď! Jeden. No a dojeli, nedojeli jsme. A hop, letím. Letím. Furt natáčíte? Jo. Už neletím. Furt natáčíme. Teď jde. Právě si nám vlez do záběru, jen tak aby něco jo. Mojí motoru se mě jde, oni zraje gnu. No jo. Je ještě transmission a na engine nemáme a teď je Kvido. Jo lidi. A teď tu bude chvíli s vámi jenom Kvido, protože já jdu důležité hovory. Hovořitě. Jo lidi, hrozně se omlouváme za to, co tady teďka bylo. Docela nás to začíná štvát a já už to moc nezvládám, jo? Zdá se, že by mohl být klid. Jo. Prostě to nezvládáme tady s tím. Oni furt na, my to natáčíme u školy, nejmenované, a furt nešlo nějaký cápci z naší třídy, který nás otravují. A ne, z naší třídy, prvňáci se dovolují. No. Debilní poznámky, ale teda ještě nebudeme říkat, protože jsou tak debilní. No jo, to někdy mají debilnější poznámky než já, a to je co říct. To teda fakt je co říct? Protože všichni dobře znáte moje úchylné poznámky. Na Kvídu kanál, tak určitě. Mimochodem nevím, jestli ho Kvídu má a natáčíš na ně videa, nebo budeš... Mám ho, ale smazal jsem všechny videa. A máš v plánu natáčet ještě? Nemám to v plánu, ale smazal jsem videa, které byly fakt hezký, na kterých sice na nich nebylo moc lajku, ale fakt ty videa byly některý nádherný a to jsem prostě smazal. Třeba tutoriál na frontflip jsem smazal. Ale mimochodem, jak ty máš kanál, Kvidon XXD? Ne, Paregorius 915, já jsem se přejmenoval. Aha, já myslím, ale jinak to bylo... No, takže podívejte se možná, kdo budu natáčet, ale spíš ne, když spíš říká, ne. Že asi ne. Třeba budou videa u Kvída. No. Nechceme nic slibovat, ale nic... Co se to stalo? Jsme na benzínce. No, takže jsem dal New High School. No. Hele lidi, mám asi se teď podíváme na story a pak se ještě to. Já se podívám, takže to je tady na menu, když dáte play tady story, pak je Freeride Missions a nějak ještě Explosion nebo co to je. Ale za začátku máte jen story, tady když na to kliknete, tak máte video. Můžete ho samozřejmě tady tím nahoře vpravo v rohu přeskočit. Ale na videu tady. Na videu to ne. To nebudeme dělat, je pěkný. Mimochodem je to normálně pohodě stáhovatelný. Dá se to stáhnout na Google Play a i na App Store, myslím. Jo, dá se to stáhnout. Attention. A pokud byste si to chtěli zahrát, pozor včela, na počítači, tak můžete na... Neděláme tady nějakou reklamu, to ne, ale na super hry. Tam se mimochodem máte dostat. Semka. Tady to auto bylo se začátku. To je základní. Já ti vám můžu ještě ukázat to nakonec. Garage a tady pak je tohle a to je poslední. To je trak velký. A ten první je tenhle. Tenhle takový mini. Tady pak jsou takový zmrazlinářský vůz, policajti, Ferrari. A nějaký relikár a tady to je taky nějaký SUVčko rodinný. No, ono teďka to má štíty, takže to není vidět, jo. Ale bylo to takový to modrý auto a tamto předtím to bylo, jak jsem říkal, že je to takový rally auto, tak to bylo zelený. Tohle je rodinný SUVčko a fouká nám tady vítr. Celkem je to v tím videu asi bude bohužel jako... Bude to protivný, ale berte to jako let's play, prostě z přírody, je to zdraví, nezdraví, prostě jako, co vy chcete. Natáčeli jsme to za slunečných podmínek a ne to, ale jednou se to pokakalo, si chtěl říct. Ano, a to druhá nahrávka, která byla sice za hezkýho počasí, se Kvidovi nelíbila, ale možná ji taky vydáme. Jo, vyndáme, možná ji vyndáme. Možná ji vyndáme ze šuplíku a plácneme ji na YouTube. To bych taky řekl.
Jinak lidi, tohle video vyjde až za týden. Nejdřív. Nejdřív. Neslibujeme. No, já jsem urval no tu. No v podstatě kvít, až to tam dáš, tak už to nebude moc vycházet. Je ti to jasný. No prostě ještě chvíli toto. Musíte čekat. Ale ještě bude i z Robloxu s Adamkem video a s i Minecraft určitě. No. Jenom poslední 6 minut. Tak se dáme poslední jízdu. Já mu 6 minut, já klidně přijdu o... Ale vlastně jo, tak 10 minut mám ještě, já to mám vpůl. Jako natáčíme už... Kolik? Halo. 10 minut, tak bude asi... Tohle dojedeme a bude konec. Tohle nebude dlouhý. Ne, já myslím, že možná budou s Adámkem videa z tohle a s Kvídem možná taky, když bude mít on čas a já čas. Já hlavně, já moc času nemám, takže se mnou moc videí nečekejte, protože jenom takhle někdy po škole, tak to možná... Třeba ale... bude, já nevím. Teďka vám řeknu kolik. Asi hlavně, když bude tak s Earn to Die, tak jako Minecraft a takový, to by nebylo, protože tady není úplně jako Wi-Fi na multiplayer samozřejmě, takže... To by se muselo, kdyby šel k vídu. Aktuálně jakou... teďka 13.19. Vy, když se na to budete dívat, tak budete mít úplně jiný den a úplně jinou hodinu. No, když si to pustíte, si to přesně pustíte v ten čas. V ten čas tak ne a já vám řeknu... Mimochodem dneska je 23. dubna, úterý. Pondělí 2019, je úterý. A vy to budete mít tak někdy za týden za v pondělí. Dní. Pondělí nejspíš. 29. nejspíš. Nejdřív v pondělí. 20, já nevím, jestli tady jsem 20. Nejdřív v pondělí. Největší problém, já tady možná 29. nebudu. A proč? Nebo v pondělí, já nevím. Vůbec nevím, jestli tady budu, no, ale spíš, jo, asi. Tak bychom video jenom vydávali snad, jakože už přece jenom bychom ho mohli mít natočený. Ale víte co? Taky bys, možná se, budu já. Pak se taky můžete dočkat videa, možná, video tím, jak stříháme, nebo ne? No, stříhání nevím, jestli to budeme nějak ještě stříhat, ale možná přes nějakou aplikaci, jestli to pomocí týhle. Jinak natáčíme to pomocí aplikace DU Recorder a jsme za ní strašně moc rádi. Mm-hmm. Fakt je to moc dobrá aplikace. Jsou i jiný, ale tahle ta je fakt dobrá. Tady to přesto se dá dobře hezký natáčet, videa i skvěle upravovat. Takže doporučuji, jestli chcete, jste začátečníci na YouTube jako my. Tak je to fakt moc dobrá to. Samozřejmě, že když budete natáčet jako nějaký vlogy a takový, tak to asi budete natáčet přes jinou aplikaci. Ono to snímá obrazovku. No, ale na hry je tahle ta fakt dobrá. Je jich i víc, ale tahle tu mám osvědčenou, ta je fakt dobrá. Přes ní natáčíme všechny. Přes ní bude asi většina mých videí, nevím. Jestli budou nějaký vlogy a parkour videa s Kvídem, ale já neparkouruju, takže... Mně už to taky nějak přestává, to já se někdy musím to zavnit. Já to těžké video, to je já. Pak asi už bude. The end. Mimochodem, já jsem teď trochu po nemoci, takže jo? Jsem tak trošku nachlazen. A pojď dolů. No to nechtěl dolů do tý. Ale jinak. Yes, já jsem skočil dolů. Já jsem skočil tak dolů. Mám v plánu, že budou asi i s Kvídem videa právě s Earn to Die a možná teoreticky by mohly být i z Minecraftu. No, na čem hrajete s Adamkem Minecraft? No, my hrajeme na tabletu a na tímhle mobilu. Já hraju na svém mobilu Minecraft, takže... No, my nehrajeme úplně pravý Minecraft, ale jo, je to do tomu hodně, hodně podobný. A hádám, že Kvído, ty asi nehraješ úplně Roblox, co? Roblox nemám, ale... Mohl bych si ho stáhnout, ale hlavně Minecraft hraju pravej. No tak jako... Verzi 1.9. My můžeme hrát jako u nás v podstatě. Jak to asi? Takže... Můžeme hrát u nás. Jo. Kvídodo, já si už konečně nebudu. Já za chvíli budu muset lít lidi.
lít, jo. Lít. Ne, já se budu muset nalít do hospody. Ne, klíta se půjde nalít. Ne, tak já piju normálně. Ne. Víš, jak je ten birel v plechovce, ten ochucený, no. Tak já to normálně piju. Já taky. Čorka business, táto. Mně to chutná. Já to nečuruju, tátovi, já si to někdy kupuju. Když... Já ne, já jsem čorka business, tajný businessman na chalupě, když je táta venku, tak se opatrně podívím dovnitř a vypiju hodně. Ale hodně. Zase nenápadně, aby kdyby to měl plný a já to vypil celý, tak by to bylo moc nápadné. Mně už ten birel pak přestane chutnat, když vypiju celou tu plechovku, tak už je to taková nakyslá, hnusná chuť. Ale jako já jinak někdy si dám to alko, někdy. Vůbec ne. My nepijeme. My jsme šikovní. Kolik nám je vůbec let? Já nevím, kolik tobě je, ale mě to nepovím. Mě je 10 teda. Ochrana osobních údajů, já to nepovím. Právě si kajdo... já nebudu prozrazovat. Já jsem tajný agent. Já vím GDPR, tak já... Nikoho nezajímá, kolik mě. Nebo kolik nám je. Nevíte, kde jsme. Jediný, co vám můžu říct, v Praze. Víc nic. Proč jsi říkal, kde bydlíme? Teď za náma polezou fanoušci. Jo, ale jako Praha je Praha velká. Je velká, takže fanoušci za náma. A my prošli 1,5 milionu baráků. Nemyslím si, že by jako... Yes, já skoro dal nový rekord. Úplně spokojený. Hele, tak lidi. Asi ukončíme to. Všechno. Takže doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak dejte like, odběr, omlouváme se za kvalitu a můžete si to stát. Tady na nás čumí nějaký cáp. Takže u dalšího videa. Čau. Čau.